to je moje premiéra, takže jsem hrozně šťastná, protože samozřejmě to je velká čest pro mě. Je to přece jenom nejprestižnější festival u nás v naší republice, takže jsem byla šťastná, když mě pan Macena oslovil a požádal mě o to, abych hrála na dnešním matiné. Studium pro mě to je nekonečná záležitost, to je celoživotní proces, bych řekla. Teď momentálně jsem na doktorském studiu na Janáčkově akademii muzických umění a zároveň ještě dodělávám postgraduální studium ve Švýcarsku v Bazileji a předtím jsem studovala, teda začala jsem na konzervatoři v Ostravě, pak jsem šla na Janáčkovu akademii v Brně, kde jsem dostala stipendium do Utrechtu, tam jsem se pak dostala do regulérního magisterského studia, které jsem vystudovala a tam jsem začala hrát na čembalo, které jsem si zase velmi oblíbila tento nástroj. Myslím si, že mě to neskutečně obohatilo i pro moji interpretaci varhaní. No a takže jsem vystudovala ještě jednou čembalo na Janáčkové akademii a poté v Belgii a teď vlastně to dodělávám v té Bazileji. Takže to je taková moje dlouhá historie studia. Já mám ke každé skladbě, kterou si vyberu, velmi blízký vztah a každá se mi strašně líbí. Nicméně samozřejmě jsou rozdíly, jestliže se jedná o klasiku a čím se jakoby blížíme k tomu soudobějšímu žánru, tak já mám velmi, asi možná, je těžko říct, že jestli nejbližší, ale strašně ráda hraju soudobou muziku. No a samozřejmě kdekoliv se objeví něco, co tak trochu víc ještě swinguje, ale jako do jazzu, tak to se mi hraje velmi dobře. To znamená, že proto taky to je jeden z důvodů, že mám tuhle skladbu ráda, ale taky si myslím, že je pro publikum velmi efektní. Jsem vybrala právě z Gospel Preludes jeden gospel, je to v podstatě fantazie, která zpracovává dva gospely Ozion Haste a How Firm a Foundation od skladatele Williama Bolcoma. Je to současně žijící americký autor. Já jsem hrála samozřejmě jako každý varhaník nejdřív na klavír a v podstatě jsem vždycky byl můj sen dostat se na konzervatoři. No v momentě, kdy jsem se měla hlásit na konzervatoř, tak teda byl šíleně natřískaný můj ročník. Martin Kasík například byl můj spolužák. No a oni mi navrhli, a tak nechcete se zkusit přihlásit třeba na varhany? A jsem přijatá na varhany, no a v podstatě v průběhu toho studia jsem si k tomu vytvořila takový vztah, že dneska jsem šťastná, že jsem se takhle rozhodla a je to prostě můj milovaný nástroj.